Tak, my vám přejeme krásný den a jsme tady zase pro vás, jak jsme slíbili. Z Bangladeše ne, ale z Adangu, taky vás všechny zdravím. A máme pro vás zase odpovědi na vaše otázky. Takže hned na začátku počkáme, až se všichni připojíte. Koukám, že už se tak děje, takže by mělo spojení fungovat. A napište nám do komentářů, jestli nás dobře slyšíte a jestli nás dobře vidíte, aby jsme věděli, že spojení funguje. A hned poté, za malou chvíli, budeme odpovídat na vaše otázky, které jsme si obsali z Instagramu, z mailu a prostě odevšad, kam je posíláte. Takže některé jsou ještě z minula, tak doufáme, že budou aktuální, ale seznam je velký a doufáme, že se dostane na co nejvíce z vás. Tak, spojení funguje, takže by to mělo být v pohodě. Takže Honzo, asi to nebudem zdržovat a vrhneme se na první otázku, ať toho stihneme dneska co nejvíc. Tak dobře, takže první otázka je, Honzo, raku, proč jsi červený jak rak? Jo. To si z vás dělá legraci. No, je tady krásně, hle, musím vám říct, tam, kde jsme. Potřeboval jsem na nějaký čas vysadit z práce, odjet z té laboratoře a jsem za to moc vděčný tady baronce taky, že nás vytáhla. Tak dobře. Já bych hlavně ještě k tomu teda chtěla říct, když si nakous téma cestování na úvod, že spousta z vás mi píše na Instagram, že zkrátka byste taky chtěli takto cestovat, takže to musí stát hodně peněz a tak dále. Tak vás chci jenom ujistit, že nemusí, že co to stojí je rozhodně výstup z komfortní zóny, protože čím jste dál od letišť a od turistických zón, tím jde cena v Asii dolů. A pokud opravdu obětujete první dva dny tomu, abyste se dostali na nějaké místo, tak se ocitnete na místě snů, kde můžete platit 200-300 za den a budete tam skoro sami. Takže o cestování uděláme vysílání, až se vrátíme domů. Pro ty z vás, kteří by měli chuť něco zkusit a jet někam po vlastní ose a vykašlat se na předražené ceny last-minutových v uvozovkách on inkluzích zájezdů o letních prázdninách. Hmm. Takže to je jenom na úvod k naší cestě. Jinak oba dva tady míníme dopsat knížku. Honza dneska poctivě psal. Já se musím přiznat, že jsem si zatím dělala jenom další poznámky a začínám zítra to, co potřebuju dopsat, takže nám držte palce, aby jsme to do konce naší cesty zvládli. Tak dobře, takže jdeme na ty otázky. Jdeme na to. Tak první otázka je pro tebe, Barunko. Jaké si dáváš předsevzetí do nového roku a proč? Ta není pro mě. Podívejte se, jako jo. Honzo. Ne. Psali jste, jaký si dáváme předsevzetí, jestli si dáváme předsevzetí a proč? Jako já za mě, kdybych řekl, tak nejsem tak úplně fanoušek jako předsevzetí, která si člověk stanoví 1. ledna, nebo když se to dělá a pak je 10. ledna přestane dodržovat. Jo? Takže já se spíš snažím jako nějak jít cestou jako nejenom jakoby fyzické disciplíny, ale i myšlenkové disciplíny. Jo? Já jsem přesvědčený, že vlastně jakákoliv cesta rozvoje, seberozvoje, tak spočívá v disciplíně mysli. Neboli to, co si myslím, kontroluji to, čemu věnuju pozornost a co si myslím. Takže moje předsevzetí je spíš takové všeobecné, abych dokázal dodržovat ty pravdy, ke kterým jsem dospěl, abych je dokázal dodržovat co nejdéle. Moje předsevzetí jsou spíš takové dílčí záměry, které si dávám k určitému časovému období. Já tím, že moc neuznávám kalendářní rok, který máme v Evropě, tak pro mě ten datum není vůbec důležitý, je pro mě důležitý naprosto jiný datum. Takže na různá časová období, lze to na to stáhnout, si dávám různé dílčí záměry, které jsou tak nějak se mnou v souladu a snažím se, aby na sebe navazovaly a hlavně, aby mi
bylo dobře jakoby už při tom jejich realizování. Protože dřív jsem možná jako spousta z vás si dávala takové ty předsevzetí nebo taková ta předsevzetí, která zněla sice krásně, ale pak jsem po cestě přišla na to, že třeba si je dávám proto, abych dokázala něco někomu jinému, a nebo abych dokázala něco sama sobě a přitom to vůbec nebylo to, co bych opravdu chtěla. Takže dávám si pozor na to, abych si přála to, co opravdu chci. Nebo by se to taky dalo převrátit tak, že vlastně ty předsevzetí, jo, jestli třeba dávat v každém okamžiku, jo, neustále, prostě to je ta cesta, jak tady je taky jedna otázka, ta cesta je podle mě jako vědomá cesta, je o tom jako snažit se jít vědomě a neboli jako klácit ty předsevzetí v každém okamžiku. Nemusí to být nutně, promiň, spojený s nějakým jako iluzorním datumem, jak říkala baronka, třeba 1. ledna, v čem se liší. Víte, třeba Vánoce slavíme 24. přitom slunovrat je 21. Rozumíte? Já bych vás poprosila, jestli se chcete podělit o vaše předsevzetí, ať nám je napíšete do komentářů. My se pak podíváme, jaká předsevzetí jste si dali vy. Tak. Druhá. Počkej, já mám až od desítky. To je dobře, tak. Tak druhá otázka, jaké máte rituály, čím a jak se držíte na cestě? Chceš začít? No tak na cestě se setrvale držím naprosto korigovanou pozorností k tomu, co je prospěšné. Jo? To znamená, snažím se opravdu vědomě dávat pozornost tomu, čemu bych jí dávat měla. To znamená prospěšným aspektům, prospěšným věcem, prospěšným emocím z toho vyplývajícím a tak dále. Takže takto se snažím neustále jít po té mé cestě. A rituály mám. Rituálů máme spoustu jako rodina. Rituály mám i svoje osobní, ale o těch bych asi někdy udělala větší živé vysílání, abyste si je eventuálně mohli zkusit se mnou. Mimochodem, zrovna včera jsem tady s Honzou o jednom rituálu mluvila. Je to rituál hojnosti ve všech životních aspektech, který vlastně trvá zhruba 3 hodiny. Dělám ho zhruba jednou za 2 měsíce, když zkrátka cítím, že je ten správný čas. A říkala jsem, že bych ho ráda sdílela spolu s vámi. Takže pokud byste chtěli živé vysílání o rituálu hojnosti a přímo to praktikování rituálu hojnosti, tak mi to napište do komentáře a když vás tam bude dost, tak vymyslíme něco společně. Já ke svým rituálům bych možná takové ty přízemnější rituály. Já každé ráno od 1. listopadu, v podstatě nevynechal jsem jediný den, tak každé ráno jdu v trenýrkách k Vltavě, tam si zaplavu, řekněme takových 20-30 metrů si zaplavu a pak připlavu ke břehu a tam 5-6 minut třeba relaxuji ve vodě, což je, víte co, to je tak nádherný rituál, protože někdo se mě kdysi ptal, a na co myslíš jako v té vodě? Ten se tak zasmál, protože to je rituál toho zpřítomnění se v tom okamžiku tady a teď, protože celé tělo jako bylo prostě pod elektrickým proudem. Dokážete si představit, jaké to je prostě ve studené vodě. Takže pro mě ten rituál je nádherný. Pak když vylezu ven, tak skutečně demonstruju nebo dávám čest svému jménu, protože když se utřu ručníkem, tak jsem opravdu rudej. Jak uvařený. Počkej, Honzo, ale co jsme tady, ty jsi u Vltavy nebyl? No, teď jsme to nahradili koupáním se s 30-stupňovém ani vlastně. A tužovacím bazénem. No, takže teď do 22. nebo kolikátého Vltava musí počkat, ale až se vrátíme, tak bude pořád ještě výživná. Takže to je k rituálu. Třetí otázka je taková dost jako na tělo a komplikovanější. Vaše příběhy, kdy jste se zastyděli, lomeno, vrátili jste se k pokoře.
No. Jeden mám, ale ten je i v knize. Ten je v Majáku v srdci, takže vy, kteří jste ho četli, tak ho znáte. Ten si vybavuju opravdu přesně. Je to před mnoha a mnoha lety. Jsem se octla v jedné malé vesnici v rovníkové Africe. A byli jsme tam na takové cestě nebo misi, která měla nějaké charitativní účely. A jeli jsme se podívat do jedné vesnice, kde vlastně jsme se rozhodli dobročinnou sbírkou postavit malou školu. A jeli jsme v tom minibuse a za náma, jak jsme cestovali po těch vesnicích, tak běhávaly skupinky dětí. A ty děti většinou žebraly, chtěly z okének házet jako propisku nebo nějakou sladkost a tak dále. A když jsme se blížili k jedné té vesnici, kde vlastně se mělo odehrát to setkání s těmi lidmi, kteří tam chtěli tu školu vybudovat, tak mě zaujalo, že za náma běžela skupinka chlapců ve věku 5 až 9 let. A běželi opravdu, opravdu daleko po prašné kamenné cestě. Bylo 40 stupňů, bylo extrémní horko a oni běželi celou tu dobu. A my jsme tam byli jakoby první tím minibusem, který kotrcal po té cestě. Zastavil, my jsme vystoupili a oni po nějaké době, už jsme tam stáli s těmi lidmi z té vesnice, jako doběhli, byli udýchaní. A to je jeden z nejtrapnějších okamžiků mého života, kdy jsem se vrátila k pokoře, jsem začala vytahovat z kapes ty věci, sladkosti nebo tušky. Si přesně neuvědomuju, jaké drobnosti jsem pro ně zkrátka měla připravený a záhy ke mně ten jeden chlapec přistoupil a vlastně mi velmi dobrou angličtinou sdělil, že si neběželi pro ty věci, ale že běželi poděkovat, že jsme si jejich vesnici vybrali, že tam bude ta škola. A já si pamatuju tenkrát, to je jak dneska, jo? Jak jsem tam stála jako opařená a jak vlastně mi došlo, jak ty naše domněnky, které na něco navážeme, můžou být sebestravující, protože já jsem se opravdu zastyděla a tam někde jsem se vrátila k pokoře v tom pravém slova smyslu. A jinak jsem v životě těch příběhů měla více, ale tenhle je pro mě naprosto zásadní. To byl krásný příběh. Já takhle, víte, určitě jsem podobné zkušenosti zažil, taky mě spíš napadají takové jako drobnější příběhy. Partnerský život nabízí spoustu možností se každodenní něco říct a pak se zastydět a vrátit se k pokoře, ale chtěl bych říct trošku obecnou jako zkušenost. Já mám to zastydění, jo? Víte, ten pocit můžete zažít kdykoliv, když vás myslí třeba napadne kritika někoho druhého. Když si ale včas uvědomíte, jo, že každý z těch lidí, které potkáte, i každá situace, kterou prožíváte, vám zrcadlí vaše vlastní nastavení a to, co vy si vytváříte, protože to v tom okamžiku potřebujete prožít. Jo. Tak když se ve mně pohne něco, co má nějakým způsobem mě provokovalo k tomu, abych to jakýmkoliv způsobem odsoudil, tak se velice snažím tuto emoci jako mít pod kontrolou a když se lžu, tak se zastydím, takhle bych to řekl. Tak, můžu další otázku? Mm-hmm. Řekněte 3 věty, které vás napadnou jako první, o tom druhé. A teďka jako mi o sobě možná asi... Tak začnu. No, tak první věc, tu už tady Honza o sobě zmiňovala, já to musím potvrdit, je, že jsem v mém životě potkala málo lidí, kteří jsou tak disciplinovaní, jako je Honza. Co se týče toho každodenního, velmi, velmi jemnohmotného jakoby uvažování, to znamená, že vidíte takové jemné prodlevy před těma reakcemi, ty já na Honzovi vnímám, kdy on opravdu se snaží
vědomně vypouštět věty z úst. Takže to je jako věc, která se mi na Honzovi moc líbí a přijde mi jako výborný ukazatel toho, že to myslí člověk vážně. Druhá věta. Určitě, že od první chvíle, co jsme se tak nějak potkali, mám pocit, že jsme na stejné vlně, že tam nejsou vůbec žádné okamžiky, kdyby člověk měl pocit, že toho člověka třeba před mnoha lety neznal, nebo přijde mi to energeticky zkrátka přirozeně plynoucí, a to je pro mě velmi důležité. A třetí věta, Honza je skvělý děda. A to musím říct, protože jsme několikrát byli v partě, i na horách, i s vnoučaty, kterých opravdu jede horda s Honzou. Kdyby to bylo jedno nebo dvě, tak ještě pomlčím, ale nejsou to ani tři, někdy ani čtyři. Je to kopa dětí a zvládají to perfektně. Takže to jsou moje tři věci o Honzovi. Moc ti děkuju, to jsem se až styděl, jo, ale já bych řekl, v podstatě bych mohl většinu z toho, co jsi řekla, zopakovat, protože to, že jedeme nějak jako na stejný harmonický vlně, nebo tak bych řekl, že to mě, a se žena, která mě inspiruje v mnoha ohledech, jo, to, čeho jsi jako dosáhla, i to knížky krásný, si napsala, to mě napadlo jako jedna z prvních, protože moje maminka, jo, který je skoro 90 let, tak když si přečetla první, myslím, že ten Maják, jo, v srdci, tak si pak přečetla ještě tři další a byla obrovsky nadšená, jo, takže to, že i moje maminka tak ocenuje tvoje dílo, ale hlavně je mi, seš mi inspirací. A už třeba tím, jakou máš rodinu, jakým způsobem vychováváte děti, to je pro mě jakoby nepředstavitelné. Já jsem ještě z takových těch, jsem starší, jo, takže jsem zažil ještě takovou tuší výchovu a myslím, že to, co ty vlastně popisuješ v těch knihách a jak to skutečně praktikuješ s Luninkou a s Pájou, tak je velká naděje prostě pro budoucnost této reality, protože ty děti to pak ponesou dál. No. Děkuji. Dobře, takže... To jsi mě až dojel teda. Vidíte to, jo? Co vy z nás tady dostanete? Dobře, tak kdy vyjdou vaše knihy? Knihy. Napíšete nějakou společně? Tak to začni ty. No, kdy bude tvoje kniha? Já musím říct moje další kniha, protože já knih jako mám několik, ale nejsou tak známý kor v Čechách a to, ale i máme nějaké společné knihy s umělci tady jako v Čechách a dokonce, ale to byly takové jako encyklopedie, myšledek a podobně. Oni myslí tu tvoji první nevědeckou. Jasně, ale tu nevědeckou ta vyjde určitě letos. Mám závazek, že neodjedu z Thajska, dokud nedopíšu poslední stránku. Takže to možná bude dlouho. A nějakou knihu společně, to už nás taky napadlo, myslím, že je to dobrá, je to výborná myšlenka. Tak dopíšeme tuto knihu a pak se poradíme. Tak. No, já moji knihu přivezu z Thajska. Určitě. Mám ji rozpracovanou. Chtěla bych ji pro vás vydat tento rok. Vyjde, jako každý rok vychází knížka. Možná vyjdou i dvě, nechci to slibovat, ale i pro děti chystám takovou novinku. A s Honzou jsme se bavili o knížce a bylo by to jaro 2025. A jinak my tu nemůžeme tak dlouho zase setrvat, protože v březnu vedeme vědomý kemp v Obřízství u Prahy. Takže určitě se v lednu vrátíme. S napsanými texty teda, takhle. Tak. Teďka přijde velice těžká, hluboká otázka, jak pracovat se strachem, který mě svírá. No, to je... Já mám na to docela rychlou odpověď, protože jinak bychom tu byli dlouho. Já mám na to takové tři kroky.
Když to je vyloženě takový ten strach, který vás ochromuje, mimochodem tuto otázku mi poslala paní, která vede nějakou zdlouhovou, komplikovanou soudní bitvu a jde jí o všechno. To znamená asi nejenom o majetek, ale předpokládám i o nějaké vztahové věci. Když vás svírá nějaký strach, tak první věc nebo první rychlokrok, záchranný kruh, je ho přijmout. To znamená, já ho zdravím. Řeknu mu, ahoj, vím, že jsi tady, přijímám tě, ale dál už bych s tebou nerada měla něco společného. Jo? To přijetí v té první vteřině mi přijde jako velmi důležitý. Jako dělat, že strach nemám a zavírat oči a dívat se jakoby jinam a tvrdit sama sobě, že ho nemám, když ho máte, mně přijde destruktivní. Takže moje první je ho přijmout, poděkovat, že ho mám. Druhá linie je se zamyslet nad tím, proč ho mám. To znamená, který vzorec z mého podvědomí ten strach vytáhnul. Vždycky najdete něco v dětství nebo někde v minulosti, kdy do vás nějaká určitá situace naprogramovala strach z podobné situace, která se může odvíjet v úplně jiných kulisách, ale má stejné to jádro. Takže já se snažím v tom druhém kroku už konstruktivně hledat, odkud to jakoby pochází. Je to taková trošku detektivní práce. No a v tom třetím kroku se snažím dostat se nad ten strach, to znamená ve vizualizaci se zvednout nad něj, podívat se na něj zhora, protože čím jste výš, tím se zdá opravdu ten strach nicotnější v tom globálním pojetí toho světa. A když tyto tři kroky udělám třeba hned během první půl hodiny, hodiny, tak ten druhý krok hlavně vaší pozornost vlastně navede, že jo, k hledání té příčiny, což nemusí být vždycky úplně prospěšné, ale rozhodně to pomůže, pokud už potřebujete se dostat z té fáze předtím. To znamená z toho svíravého pocitu. Máte pocit, že už něco děláte, že něco realizujete, jo, hledáte. No a pak vlastně ten strach tím, že se nad něj nadnesete, rozpustit a snažíte se o pohled z výšky, to znamená vidět tu vaši situaci z výšky. A čím jste výš, tím vidíte víc lidí, kteří mají podobnou situaci. Najednou vidíte, jak se odvíjejí životy. A čím jste výš, tak toho je víc. A najednou uvidíte obrovskou kouli a ta tečka veprostřed je někde váš aktuální strach. A můžete s ním takto pracovat. Jo? Těch systémů, jak s ním pracovat, je spousta. Můžete ho konfrontovat, můžete mu poděkovat, můžete ho přizvat, ale chci říct, nemá cenu jako dělat, že není ve chvíli, kdy cítíte, že opravdu je. Tak to je takový můj rychlý přístup, pokud je vám opravdu ouvej. Já bych tomu doplnil, řekla jsi to krásně, ale já doplnil bych k tomu, že jestli znáte to pořekadlo vytloukej klín klínem, ale strach. Jo. A já naprosto chápu, spousta lidí zažívá svíravý, zoufalý strachy z toho, že existuje třeba diagnóza nemoci nebo prostě ohrožení života, cokoliv. Jo. Víceméně ty nejhorší strachy jsou vždycky, se týkají ohrožení existence, ať už jako zabezpečení a tak dále. Jenže můj jakoby přístup spočívá v tom, že to vytloukání klínu klínem je dobré si uvědomit. Jo? A vyžaduje to jistou dávku otevřenosti. Jo? Je třeba si uvědomit, že strach je vždycky konstrukt mysli. Jo? Vždycky je to konstrukt mysli a tudíž já mohu pracovat s myslí, abych pochopil, proč mysl konstruuje strach. A když toto pochopím, tak dokážu vytvořit takové prostředí v mysli, které, jak říkala si, ten strach dokáže absorbovat a uvědomit si, že konstrukt mysli, mé mysli, mohu přijmout a odložit. Jo? A řekl bych takový příklad, teď tu knížku od Clemence Kubyho Zázračné zdraví, tak nějak se jmenuje. A
Je tam, víte, ten člověk prožil opravdu jako těžkou havárii, že přerušila se mu mícha, doktoři mu řekli, že nemůže chodit, a přesto se z toho dostal, protože našel v sobě sílu a svoji vlastní mysl dokázal vlastně disciplinovaně ukočírovat tak, že se to jeho zdraví jako zrekonstruovalo. Ten vždycky říká, nebo několikrát tam zaznělo v té knize, že vaše duše, jo, chce prožívat radost, jo, a vaše duše má plné právo na to, aby prožívala šťastný život, jo. A teďka to, že vaše duše šťastný život neprožívá, je důsledkem nezvládnuté mysli. Jo, a ono to možná vypadá víc abstraktní než to, co jsi říkala ty, ale je třeba si uvědomit, že vy jste tvůrce všeho, co prožíváte, a že vy máte největší právo prožívat šťastnou existenci, prožívat s nejvyšším štěstím jakýkoliv okamžik. A ještě navíc, když si uvědomíte, že protože všechno, co je, je jenom vlastně obraz vašeho vědomí, které tady vždycky bylo, bude, je nezničitelné a podobně, takže vlastně vám jako takovým se opravdu nemůže vůbec nic stát. Jo? A když se stane něco, co se vám nelíbí, jak je to jenom proto, že nechápete význam toho, co se děje, takže svíravý strach z toho, že přijdu o majetek, no proč bych měl se bát o to, že se něco takového stane, tak to přinese nové příležitosti. Bude to něco důležitého pro můj život, abych právě si prošel tuto zkušenost, aby se mi v něčem otevřely oči, kde mám ještě zavřené. Tak domnívám se, že je obrovsky důležité přijímat jakoukoliv situaci, jakoukoliv zkušenost s tím, že je vždycky to nejlepší pro mě, co potřebuji právě teď prožít, abych se posunul dál. Vyčerpávající. Jo. Sedmička. Jak byste strávili ideální den z vašeho pohledu? Ideální den z mého pohledu bych strávila jako každý jiný den, který je ideální z mého pohledu. No. A to není klišé, tak to zkrátka opravdu vnímám, protože dneska je to ve fázi, kdy třeba se může zdát nějaký den, že není úplně ideální, třeba když jsme celý den nebo dva dny na cestách s dvěma malýma dětma, ale najdem si tam tolik jako příležitostí k tomu se zasmát nebo si z toho něco vzít, že považuji dneska opravdu každou situaci za ideální k tomu, abych buď se cítila fajn hned, a nebo jsem se něco naučila a cítila jsem se fajn později. A netvrdím, že to je vždycky lehký. Jenom říkám, že bych na těch dnech, které prostě plynou, nic moc neměnila, ať jsou zrovna v obecném pohledu lehké nebo těžké. Já bych k tomu možná dodal, jestli znáte medvídka Pů, jde medvídek Pů s tím prasátkem, zapomněl, jak se jmenuje, a říkám něco ve smyslu, co je teď za den? A to prasátko odpovídlo dneska. A medvídek půjde, super, to je můj nejoblíbenější den. A je tam všechno. No, přesně tak. Co si myslíte o vzdělávání dětí v České republice? To je taky na dlouho. Vzdělávání dětí v České republice, povídám teda já, myslím si, že je takové, jaké je, a není úplně vedené prospěšným směrem v tom globálním měřítku, protože už dlouho tady žádná v úvozovkách reforma neproběhla. To znamená, přijde mi, že přístup v mnoha a mnoha zařízeních je zastaralý, že by bylo dobré, kdyby zkrátka se ten přístup mohl nějakým způsobem k dětem změnit, přestat je brát vlastně jako otroky anebo jako dílčí bytosti, které musí poslouchat a které musí chodit ve štrůdlu a které nesmí mít vlastní názor.
Netvrdím, že je to tak všude. V mnoha směrech se to v mnoha ohledech, v mnoha institucích zlepšilo, ale pořád je bohužel většina těch, kde to tak nějak stagnuje a jede to podle těch starých, podle mého velmi takových ponižujících pravidel. Jo? Myslím si, že v mnoha těchto institucích je vlastní názor vnímán jako drzost. V mnoha těchto institucích je kreativní myšlení vnímáno jako něco, co by se šmahem mělo hodit někam do kouta, protože nejde přece o výsledek, ale jde o to, jakým způsobem se k němu člověk dobere, což mě přijde úplně teda mimo mísu. A myslím si, že můj děda říkat, že myslet znamená prdědět, ale... Můj děda to říkal trochu taky, jinak. Jo, můj taky. Ale chtěla jsem říct, že takhle moc ráda pozoruju zařízení, kde je to jinak. Kde děti jsou opravdu brány jako plnohodnotné bytosti, kde pokud má dítě vlastní názor a má rádo, když s ním mluvíte s očí do očí, když si dřepnete na zem, anebo když ho necháte vyjádřit svoje emoce, tak není bráno jako nevychovanec, ale naopak jako zdravě vyvíjející se bytost vlastním tempem. Víte, já až s podivem z mého úhlu pohledu, jak se k dětem valná většina lidí chová. Jo? Vemte si, co rozvířilo teďko jenom to, když se zakázaly konečně teda tělesné tresty. Já nemůžu pochopit, že nám přijde normální mlátit děti nebo jim dát pár facek nebo pár na zadek. Považuji to za velké osobní selhání toho dospělého. A nemyslím si, že bychom takhle konflikty řešili s kýmkoliv jiným. Jestli byste třeba dali kolegyni pár facek, nebo šéfovi pár facek, nebo sousedovi, který vás nepochopil, třeba co mu říkáte pár facek, nebo teď je pár facek za to, že se hned nezvedla k večeři, nebo... No ale včera, když jsem nechtěl cvičit ten plank, tak jsme mi taky to... No. To mě dělá legraci. Ne, ale chtěla jsem říct, že zkrátka... Bereme děti jako něco úplně jiného, než jsou. A v tom mi přijde to hlavní nedorozumění. Že ve chvíli, kdy navnímáme, že jsou to bytosti, hotové bytosti, a třeba nám jenom nerozumí a proto reagují neadekvátně, anebo velmi dobře vnímají energie jiných lidí a nechtějí být v jejich přítomnosti a my je k tomu nutíme, tak se potom vyjadřují emočně třeba nezvládnutelným pro nás způsobem, a my nejsme schopni si v té vypjaté chvíli uvědomit, že i my leckdy v nějakých situacích nezvládáme svoje emoce a nikdo nás za to nefackuje, nikdo nás za to netahá ze dveří ven, nikdo na nás nekřičí, děláš mi ostudu a tak dále. Takže z mého pohledu, jak jsem říkala, jsou instituce, kde je to opravdu perfektní a je jich velmi málo. Já bych k tomu doplnil... Jenom jednu jakoby zásadní otázku, a to je, k čemu vlastně vzdělávání dětí slouží, jo? Co je účelem vzdělávání. Jo? A tak, jak je náš dnešní systém nastavený, tak jak jsi správně řekla, je domestifikace nebo přizpůsobování těch dětí k tomu, aby dobře zapadly jako kolečka do toho hodinového stroje, toho systému, plnili svoje úkoly a nepřemýšleli nad ničím, aby omezili svoji kreativitu. Já si myslím, jak jsi správně říkal, pro mě je vždycky jako obrovsky, já to cítím velice úkorně, jo? Když vidíte děcko, které se v 5 letech obrovsky těší do školy a maminko, tašku, tuto, první rok, pár měsíců ještě chodí jako nadšeně do té školy a pak začne ztrácet se ta jiskra a za rok už se tam třeba nechce. Rozumíte? To si myslím, že jako neskutečně je obrovský mrhání potenciálem těch lidských bytostí, jo, který jsou, víte, to, jak si promiň, že to jenom, jak si správně říkala, jsou to bytosti, které naopak mohou být jako ve všem naši učitele. A to se mi právě líbí na tom, jak ty se chováš ke svým dětem, že vlastně my v těch dětech můžeme vidět vlastně učitele
nás a ne, že my je musíme učit nutně, jaký je hlavní město Etiopie a kolik je 10 na páto a něco všechno, rozumíte? Mimochodem, oni, když ty děti i jako to vidí, tak ten příklad bez toho, aniž byste jim ho vnucovali, tak napodobují úplně přirozeně. A jak říkám, no. Víte, co podle mě je úplně nejdůležitější, co by se mělo ve školách učit, jo, je jak pracovat s vlastní myslí, jak pracovat se strachem, jak pracovat s vlastní pozorností. Jo. Ano. Víte, to jak jsou soustředit pozornost na prospěšné věci. No. Vezměte si, že všichni ve třídě, pokud dostávají... Jak žít, že jo? Jak žít vlastně... Špatný známky, že jo? No. Tak co to může v těch dětech vyvolávat? Buď to v nich vyvolává závist, nebo soutěživost, nebo mají vlastně špatné pocity už z toho, co nastane potom doma. Nevidím tam jediný prospěšný aspekt. Myslím si, že pokud někdo říká, že známky děti motivují, tak neví, co je motivace. Hmm. Jo? Myslím si, že naopak to hodnocení, které není nikdy objektivní, ty děti demotivuje. Jo, většinu demotivuje. To znamená, že pak ztrácejí vůbec chuť se něco učit, co by je bavilo, naplňovalo, co by je zajímalo, ale ta jejich pozornost je soustředěná třeba na tu jednu věc, která jim nejde. A oni, jak se bojí toho postihu nebo toho ohodnocení ve formě nějakého čísla, tak to se učí, do toho je rodiče tlačí a oni zapomenou na to, co je baví. Oni zapomenou na to, co je těžší a zkrátka jenom se snaží naplnit nějakým způsobem představu nějakého teda dospělého v uvozovkách jedince. A pak stojí na pokraji dospělosti a neví, co sami za sebou. Jo? Jako já, když mluvím s lidmi na mých vědomých kempech nebo i teď s Honzou na vědomém kempu nebo na seminářích, tak většina lidí v dospělém věku zjistí, že žila život, který není jejich. Jo? To znamená, chtěli se někomu zalíbit, zavděčit, dostat za to nějakou dobrou emoci. Chtěli se nějakým způsobem dostat do nějakého společenství. Jo? To znamená, skrze to, co si vybrali, nebo jak se na jakou úroveň těch známek se dostali, tak třeba chtěli zapadnout do nějaké skupiny těch v uvozovkách vyvolených a tak dále a tak dále. A je to smutný a zároveň je krásný pak vidět, jak se ty lidi osvobodějí, celý to ze sebe prostě schodějí a najednou přesně vědět, co chtějí dělat a co bylo jejich a co jim bylo sebráno. Jo? Hmm. Ale přijde mi škoda, že na to přijdou pak třeba v 50, ve 40, někdo i v 70 na kempu, když vlastně tak mohli prožít celý život. Takže to je moje odpověď asi k dětem. No, ještě to vzdělávání jsem chtěl říct. Našel jsem kdysi takový článek o tom. To téma bylo, jak byste nejlépe jakoby zotročili, nebo kdybyste měli možnost vládnout nějakému společenství, jak byste je nejlíp udrželi jako v poslušnosti. Jo? A je tam několik, prostě jako asi 10 bodů a všech 10 vlastně úžasně reprezentuje to, co prožíváme dnes a denně. Jo? A jeden z těch bodů je tam právě musíte v co nejútlejším věku ty děcka posadit někam do místnosti, zamezit jim v pohybu a donutit je, aby soustředili pozornost jenom na fakta, která jim někdo předkládá, a ne, aby si fakta sami hledali a ověřovali. A aby se naučili věřit, jo, tomu, co vám někdo předkládá, a vůbec nepochybovali o tom, že by to mohlo být jinak. A mimochodem o tom je ta moje kniha. Jako, kdyby ten název už nebyl zabraný. Jo? Jedna samozřejmě, co mě napadlo, jak se věci mají, jo? Víš, název. A nebo taky všechno je jinak. Prostě, a protože my jsme vlastně tím systémem tvarovaný do toho, aby jsme o věcech vůbec nepochybovali. Prostě když doktor řekne diagnózu, tak se prostě musí přímo a tak dále a tak dále. Když vědci říkají, že je přebytek černé, temné hmoty ve vesmíru a tak dále. To rozumíte, to jsou všechno věci, kterým věříme pevně, jenom proto, že nám to někdo řekl, protože jsme byli celý život formováni do toho, abychom přijímali pravdy někoho jiného. Pasivně, no. Takže to bylo trochu obecně. Souhlasím s tebou, že
je v tom školství se lecos teďka jako děje dobrým směrem, Montessori školy a tak dále, ale myslím si, že je třeba ještě přidat. Tak a otázka číslo 9, ta je vyloženě pro tebe, jak lze laicky vysvětlit pojem volná energie. Ale jako mě ta otázka trošku jako zajímá z toho hlediska, jako, že já když mluvím o volné energii, tak mně to připadne jakoby naprosto jakoby jasné, ale pojďme se teda znova zopakovat pojem volná energie, co to teda, co tím myslí ti lidé, co ho používají. Jo? Tak my jsme všichni zase zvyklí, jo? Že já už vím, co jsem chtěl říct. Příklad Japonska. Jo? V Japonsku se, kdysi, já nevím, jestli to ještě teďka je, začal prodávat vzduch, jo, v barech, jo, že jste si mohli koupit lahev čerstvého horského vzduchu, jo. Tak ten příklad mi připadá jako s tou volnou energií dost podobný, jo. Představte si, že všude kolem vás je vzduch, jo. A ten nám ještě teda nikdo nikdy nespoplatnil až na to Japonsko a někdo by přišel a řekl, hele, za každý nadechnutí prostě je třeba platit, rozumíte, 20 centů za každý, a když se to naskládá, k nám budete měsíčně platit prostě 10 000 korun za to, že jste spotřeboval tolik a tolik kyslíku. Je to v podstatě stejný příběh. Volná energie, víte, všechno, co kolem vás je, je energie. Dalo by se říct, všechno, co kolem vás je, jenom energie. Jo? Teďka my používáme jistou formu energie, elektrickou energii nejčastěji, jo? A ta se stala právě jako velice výhodnou komoditou pro monopolní poskytovatele. Jo? Ale elektrická energie je všude kolem vás. Jo? A existují, věda dospěla i k jakýmsi závěrům, že nositel Nobelovy ceny Richard Feynman, já to zkrátím, jo, prohlásil, že v prázdném hrnku od čaje je tolik energie, že by stačila na vypaření všech světových oceánů. A tím chtěl říct to, že my jsme všichni jako vědci dospěli už na začátku 20. století prostě k objevům kvantové fyziky, která říká, že i v prázdném prostoru ve váku existují takzvané virtuální páry částic neboli oscilace nějakého pole. Já bych to, aby jsme nešli příliš do detailu, vy všichni znáte kivadílko. Teďka, když se vezme kivadlo a necháte ho kývat, tak po nějakém čase se zastaví. Jo? Což tak úplně pravda není, ale teďka v kvantové fyzice je ten nulový stav, kdy se to kivadlo dostane jakoby na nulovou energii, tak ta energie není nulová. My všichni jste určitě slyšeli, že atom, i když je podchlazen na teplotu absolutní nuly, tak má pořád nějakou vibraci. To znamená, že i v tom prázdném prostoru existují vibrace, které lze zužitkovat. Říká se tomu zero point energy a podobně. Druhý příklad, ještě abych to ještě víc osvětlil, co je to solární energie. Hele, solární energie je také volná energie. Jo? Té sluneční energie je tolik, že ji nikdy nelze vyčerpat. Je všude dostupná, když svítí sluníčko, samozřejmě. Ze solární energií jako je problém v tom, že v noci se nedá použít a tak dále, ale je to taky volná energie. Jestli bychom dneska pokryli celou planetu slunečními panely, tak jí bude pořád nekonečně mnoho. Sluníčka prostě je tolik energie, že je úplně jedno, jestli my ji tady čerpáme nebo nečerpáme. To je takhle v podstatě, jako vědci nebo fyzikové vidí ten pojem volná energie. A teďka k tomu, co jsme vlastně, jak to souvisí s tím tématem, o kterém se tady bavíme, je to, že vlastně my prožíváme něco podobného jako v tom Japonsku, jo? Že dá se jako říct, nebo já bych to, víte, já bych
nebyl příliš provokativní, ale dá se zmanipulovat společnost tím způsobem, že se řekne, hele, energie je nedostatek, jo. My ji musíme velice složitě dobývat z uranu nebo prostě z uhlí a podobně, a tudíž je jí nedostatek a tudíž ji musíte draze platit, jo. Ale to, že existují jako různé způsoby, jak získávat energii právě třeba tím kvantovým způsobem, nebo to, co objevil Nikola Tesla. Jo? Takže tomu se říká volná energie ve smyslu toho, z mého pohledu já bych jako volnou energii nazval tím, co jako v té nové době toho propojení vědy a spirituality je prostě volná energie dostupná každému bez toho, aniž by musel platit, stejně jako je nám dostupný vzduch a můžeme dýchat bez toho, aniž bychom za něj platili. Takže volná energie ve smyslu fyziky je to samé jako volný vzduch ve smyslu dýchání. Tak, to bylo asi vyčerpávající. Z mého pohledu je to nekonečná energie, která byla, je a bude. A bylo by dobré se oprostit od strachu, který do nás implantovává tento systém, že ji někde nedostatek. No to je součást té hry právě, jo? Že, se vytvoří, že se vytvoří jako představa, že energie nedostatek, že energetická krize, že dojde a to a už jedou strachy, rozumíte, už jede manipulace. To je... Otázka, teď jsem měla 9, ty jsi přečetl všechny. Jo. Tak 10, jak vypadá váš běžný den? Běžný den, Honzíku, začni. U Honzy to je rychlý, laborka. Koupání v řece, jo. Běžný den, ne den výzvy. Běžný ne, to den. Já mám každý den, tak jako takhle v zimě. Můj běžný den začíná koupání v řece, každý den, jako nevynechám sobotu, neděli, nic. No a pak si užívám bádání. To je vlastně hlavní náplň mého života. Takhle v tom pracovním procesu. Takhle. Já nevím, jestli ta slečna to myslela jako činnosti, nebo jako jak máme to udělané, aby jsme to za ten den zvládli. Jo? Víš, jak to myslím? Jestli bylo myšleno, co děláme, činnosti, to asi tak nebylo myšleno, protože to je patrný z toho, co děláme. Podle mě ta otázka byla o tom, jak to tam asi napresujeme do toho dne, aby jsme všechno tak nějak zvládli. Víš, jak to myslím? O takovém sledu tvého běžného dne. Ale u Honzy to je opravdu tak, že většinu času je v laboratoři, takže to je docela jednoduchý. U mě je to taky docela, to jde spaušalizovat. Já trávím opravdu, trávíme společně všechny dny s dětmi. Výjimkou je, když vysíláme přes den, když je s dětmi jenom jeden, ale vesměs jinak my trávíme opravdu dny s dětmi. Moje pracovní doba začíná večer, když usne celá rodina, a končí zhruba ve 4 ráno. Takže já to mám tak jako otočený a můj běžný spánek je od 4 do 7 hodin, když se zadaří, a už to tak vlastně trvá 9. rok a netvrdím, že je to vždycky jednoduchý. Někdy se mi povede i díky časovým posunům nespat vůbec a tak podobně, tak pak je to 2-3 dny trochu složitější, ale opravdu to, co dělám, jakože to, co tvořím, se snažím z 90% vykonávat, když děti spí. Takže tak to mám já, no. Honza je aktivní přes den, veď? A v noci spí teda. Není netopír, není z rodu netopíru. Jaká místa vyhledáváte při cestování a proč? To je spíš na tebe, no, že... Vyhledáváme místa, kde nejsou lidé, kde není turistický ruch, kde ještě pořád můžete energeticky vnímat přírodu. To znamená, snažíme se dostat opravdu úplně mimo zóny, kam většina lidí jezdí.
A je to z toho důvodu, že já na cestách většinou píšu moje knihy. A je to z toho důvodu, že mám ráda, když jsou moje děti celý den v kontaktu s přírodou. To znamená, ať mají kontakt s vodou, s řekou, se sněhem, s mořem, s lesem. Zkrátka, naše děti jsou celý den venku a od toho se odvíjí i to cestování, aby tam byla ta možnost. Nejezdíme do hotelu, kde je all inclusive a uzavřený resort. Tím netvrdím, že to pro někoho není odpočinková zóna nebo obohacující, ale my vůbec na tato místa nejezdíme, protože já tam nenalézám klid na napsaní a děti tam nemůžou být v kontaktu s přírodou tak, jak to milujou. Takže pro nás to není. Takže pro mě klid, málo lidí a hodně přírody. Já to můžu jenom potrhnout. Neříkám, že jsme párkrát nebyli takhle v Chorvatsku, v Itálii a takhle, ale velice krásnou dovolenou jsme zažili v Himalajích, jsme byli 3 neděle před 2 lety v Nepálu. To byl pro mě jako vrcholný zážitek, stejně tak jako, no a ještě musím dodat, jo, že teďka jsme hodně finišovali jakoby v laboratoři s těmi výzkumy před koncem minulého roku, tak jsem se snažil co nejvíc jako dokončit s tím, že mi tak trochu stresovalo to, že 30. prosince jsme se chystali právě na dlouhou cestu do Thajska. A první den, nebo v podstatě první den, jsem si uvědomil, jaká je to pro mě vlastně, jak je to požehnání. Já jsem za to moc rád, ještě jednou jsem ti chtěl za to poděkovat, protože po pár dnech prostě se mi tolik věcí jako přeměnilo a vyčistila hlava. Trochu jsem se spálil sice, ale je to nádherný. Jo. Takže i tady v Thajsku dneska jsme byli na tak krásných místech, právě jak říká Baronka, kus ostrova, kde v podstatě jsou třeba 2-3 lidi, jenom potkali jsme za celý den 2-3 lidi, že jo, tam, co jsme byli dneska. No. Krásná pláž, nádhera. Jak vnímáte laskavost? Já laskavost vnímám jako obrovskou výzvu a to z toho důvodu, že je lze z mého pohledu nejlépe praktikovat ve chvíli, kdy se vám nejméně chce. Jo, takže pro mě je laskavost obrovská výzva, protože ve chvíli, kdy nám je dobře, nebo kdy jsme s někým, s kým nám je dobře, nebo kdy jste s dětmi, kdy se s nimi tulíte před usnutím, nebo tak ta laskavost, jakoby to její předávání je snadný. To všichni milujeme, jsme laskaví, milí. Ve chvíli, kdy nás někdo jako začíná nějakým způsobem iritovat nebo vyhazovat z té naší energetické hladiny, může být arrogantní, nešťastný, vulgární, steklý, to je úplně jedno, tak pak teprve nastupuje to umění té laskavosti, jo, která by měla přijít z vaší strany a může tu situaci úplně celou otočit. Tak tyto výzvy, mini výzvy docela miluju, jo, protože na těch jsem se nejvíc naučila. Takže kdybych měla já říct, jak vnímám laskavost, tak jako obrovskou výzvu, která vede opravdu k prospěšnému uvažování. A hlavně k vytváření toho, co chcete, protože pokud vy se nenecháte vykolejit a dokážete nejenom tu situaci ignorovat, ale ještě do ní přispět svou laskavostí, tak ta energie se celá mění a začnou se kolem vás dít zázraky. A máš naprostou pravdu. Já, víte, to je právě rozdíl mezi jako teorií a praxí, jo? Protože teoreticky je každý laskavý a teoreticky, víte, ten by měl být ještě laskavější, než by, víte, ten číšník třeba nebyl dost laskavý, nebo co já vím. To je teorie, ale ta praxe je právě ta výzva, co jsi říkala, to mohu podtrhnout jenom, že právě ty situace, které vás jako říká, no co mi to jako říká ten člověk, víte, já si nedávno vzpomínám, není to úplně převratná historka, ale nedávno se mi stalo, že jsme nějakým nedorozuměním v Praze v centru přijeli do parkoviště, jo, a měli jsme mít nějakou kartu na to parkování, ale ten člověk, co nás tam pozval, tak nějak to špatně pochopil, že kartu nebudem potřebovat, tak jsem se zasek jako
tom výjezdu do toho parkoviště a za mnou už byla fronta a ten člověk z toho parkoviště pořád jako a tu kartu a toto, tam se nemůžete, já pojedu, ale nemůžu vycouvat, víš, a toto, a on pojedá. Po asi čtvrt hodně smlouvání, tak nás pustí jako do toho parkoviště, jak jsme tam jako vyjeli, podzemní parkoviště u Václaváku. Jo. No a on přišel za chvilku a povídá, no a tak tu kartu přineste, teda už jsme tam volali, ten člověk nám ji nese a on povídá, no a to budete muset vyjet s tou kartou, jo. A vrátit se zase a s tou kartou projet s tím autem zase zpátky do toho parkoviště. Víte, já jsem si v tu chvíli uvědomil, že kdybych jako zareagoval normálně, tak bych mu snad řekl, že se snad zbláznil, protože vyjet z toho parkoviště znamená projet přes půl Prahy těma jednosměrkama. A vrátit se zpátky. A vrátit se někudy a to byla prostě cesta na půl hodiny minimálně. Jo? A v tom okamžiku, kdy mě tohle napadlo, tak jsem si uvědomil, že právě prostor na to, jo, projevit tu lásku. Já jsem říkal, to jste moc hodný, že jste nám tohle umožnil, jo, a děkuju vám. Ale jenom jsem se chtěl zeptat, jestli přeci jenom by neexistovala nějaká možnost, co vy si myslíte třeba, že by se to nějak dalo obejít. Já to chápu, vy máte ty předpisy a pravdu samozřejmě, že ten počítač, že jo, to hlídá, to vy nemůžete ovlivnit, a co kdybyste rozumíte. A po pár větách tohoto typu ten člověk řekl, no tak jo, dobře, jak mi dejte tu kartu, já tam zajdu sám. Víte, hele, já neříkám, že je to nějak převratná jako historka, ale je to jasně patrný, jo, co se děje, protože většinou, když jsme v nějakém stresu nebo presu, tak zkrátka reagujeme tak, že štěkáme, jo, nebo nějakým způsobem se rozčilujeme, stekáme. A tahle vibrace nemůže přinést kladný výsledek. Přesně tak. Takže to opanování se a projevení laskavosti v této chvíli přináší největší prostě dary. To je z mého pohledu jasně markantní. No. Tak, a tady je, které tři věci setkání nebo pomohli vám na cestě. No, setkání s mým dědou, o tom nemusím vůbec přemýšlet, to byla ústřední postava mého dětství, tak to zkrátka je určitě. Narození mých dětí, to znamená, už jsem si porodila dva učitele, a musím říct, že je to úžasný to pozorovat každý den. A určitě ne ta zmiňovaná úplně konkrétně ta historka, ale určitě ty chvíle, které vás vrací do pokory, které vás prostě hodí zpátky, a to je ta situace za mě, kdy si uvědomím, že opravdu by se člověk měl držet na zemi, ne ve smyslu, že nemá tužby a přání a vize a záměry, ale v tom smyslu, že všechny bytosti jsou si rovny a všechny bytosti by měly mít právo žít šťastný život. A to, že se někdo chová nějak, si nebrat osobně, ale naopak to brát tak, že ten člověk v tuto chvíli je v této vibraci, aniž by třeba chtěl, může tam nevědomě setrvávat. A na mě je, abych já ukázala jinou možnost v té mojí reakci. Takže to jsou takové moje situace a lidé, kteří ovlivňují mě. Já bych k tomu jenom dodal, že když tě poslouchám, tak vždycky každá duše má právo být šťastná. To je třeba si uvědomovat za všech okolností. A právě z tohle důvodu, já jsem kdysi někde četl krásnou, jako už si nespomínám tu název té knihy, ale vím, že mě tam velmi oslovilo, byl to jakýsi rozhovor jako by člověka s Bohem a ten Bůh tomu člověku povídá, ale teď já ti posílám jenom anděle. Kohokoliv ty potkáš v životě, tak je vždycky anděl, kterého jsem ti poslal. Jo. Takže v tomto smyslu si myslím, kohokoliv. Jako, víte, můžu, to je hezky, já vím, že tvůj děda na to měl velký vliv, ale někdy potkáte lidi, o kterých ani nevíte, jaký vliv na vás jako mají, a jednou se to, víte,
jednou se to třeba v budoucnu nějakým způsobem projeví, nebo myslím si, že každý člověk, kterého v životě potkáte, ať už v jakémkoliv příběhu, jo, já myslím, že je tam jedna otázka typu, jestli se mám dále snažit získat zpátky někoho, kdo mě opustil, jo. Tak i to je přesně, rozumím, i ten člověk, co mě jakoby ublížil, opustil, tak mě přived do jiné reality, o které vy dneska nemůžete vědět. Že není dobré. Co je v ní dobrého v té nové situaci, rozumíte? To, je to tak prostě vždycky, teď si nemůžu vzpomenout na ten, na tu, na ten příběh, který mi, já si na ně možná vzpomenu během dalších otázek. Počkej, ale musíš říct tři věci. Jo. Nebo setkání, které tobě pomohly na cestě. Konkrétně, víš, se chtěl z toho zase vymluvit? No, jasně. No. No, z toho, co jsem říkal, víte, je ta cesta prostě všechno, co je, jo, takže že mi něco pomohlo. Já, jasně, hele, milníky, které mě ovlivnily, jo, tak byly jako musím jako svoji manželku jako zmínit a samozřejmě po 44-letém manželství má na mě velice podstatný vliv. Počkej, já jsem dneska psala na Instagram 42. Takhle, 42. Jak je to? 42 let manželství a já jí, to jsem si nabíhl. Jo, takhle. A to je 40... tati dá. Blaničko. 44, nebo takhle nějak se 44 známe. 44 je vztah, no. A 42 je manželství. No. Ale jasně, no, a situace, který mě jako hodně ovlivnil, tam bych toho věděl víc, jo. Měl jsem havárii na kole, která mě změnila život silně, a pak různá jako setkání, ale nevím, jestli, možná i setkání s tebou mě velice ovlivnilo. Teď si chtěl šplhnout. Ne, děkuju. Tak. Nejdůležitější dílek skládačky k vědomému životu podle vás? Nejdůležitější dílek do té stavebnice? Já bych mohl teda říct, no, bych mohl, jestli můžu. Určitě. Teda víte, je to veškerá moudrost světa, jo. Se dá v podstatě sformulovat do několika jednoduchých vět, jo. Teďka to věděli už. Chceš? No, děkuji. Ještě to. No. To věděli už avataři prostě, nebo buddhisté, rozumíte, lidi, jako v podstatě by se dal říct, mnoho tisíc let už jsou ty znalosti jako mezi námi. Jo. A třeba obrovsky mě oslovuje ta tvrzení diamantové buddhistické cesty. Říkají, hele, první pravda, existuje utrpení. Jo. Rozumíte, kdokoliv z nás to může jenom potvrdit, že jste někdy prožívali nebo prožíváme utrpení. Prostě takže existuje příčina utrpení, jo. Existuje způsob, jak ukončit utrpení, a existuje stav bez utrpení. Víte, takovýhle čtyři jednoduché pravdy například popisují úplně všechno. A za mě, jako ta finální skládačka spočívá v tak jednoduché věci, jo, že tak jak je nahoře, tak je i dole. To, co je nejsložitější, tak je vlastně nejjednodušší a je obráceně. A týká se to toho, co vlastně je zdroj, nebo co je ten svět a realita, kterou prožívá. Jo. Co to vlastně je, to skutečná objektivní realita, která existuje nezávisle na tom, že ji pozoruju, anebo to vytváří nějakým způsobem moje mysl. Jo. A to přistoupení na ten jako ten subjektivní pohled, na ten orto, jako ten opačný k tomu materialismu k objektivnímu, jo, tak ten je podle mě věc, která vás dokáže posunout do úplně nových dimenzí bytí. Když si uvědomíte, že tohle to je snu podobná iluze, kterou vaše mysl vytváří, a že to není hmotný, reálný svět, který vznikl velkým třeskem a nezáleží na tom, jestli ho někdo pozoruje nebo ne. Rozumíte? Vypadá takhle. Rozumíš? Nejdůležitější dílek skládačky
Z mého pohledu úplně z takového toho pochopitelného asi přestat lpět, bych řekla, protože ve chvíli, kdy člověk přestane lpět, opravdu na všech konstruktech, které jeho mysl tam nastavila, že to tak musí být, tak se neskutečně osvobodí a může se dostat velmi rychle do tvořivé energie a má to obrovský potenciál. Jo, lpíme na všem, lpíme na tom, abychom přinesli tu dobrou známku, tím to začne. Lpíme na výsledku, lpíme na tom, aby nás vzali někam do školy, kterou si přejí rodiče, lpíme na tom, aby nás někdo neopustil, lpíme na tom, aby všecko bylo tak, jak zkrátka si plánujeme v uvozovkách, ale plánují to vlastně lidé kolem nás a programy v nás. A z mého pohledu, když se přestane lpět, když dokážete nad každou takovou věcí říct, děj se, jak dít se má, netvrdím, že vám je všechno jedno a nemáte nikam upřenou vaší pozornost. Ale zkrátka nelpíte, nemáte pocit, že když se to neuděje takto, že váš život bude v troskách, ale naopak to může být obrovskou výzvou, že se to uděje nějak jinak, tak máte obrovský potenciál se velmi rychle dostat do té tvořivé frekvence. No, ale a Pověz. No to, co říkáš o tom lpění nebo nelpění, jo, to je přesně, co jsem i já chtěl jako vyjádřit trochu jinak ve smyslu, že vy, když jdete, je dobrý si uvědomit, že když člověk jde do kina, tak se dokáže jako do toho filmu vpít, že se s ním identifikujete a pláčete, když hlavní hrdina utrpí újmu, nebo já nevím co. To znamená, že vy, když si dokážete uvědomit, že i ten váš příběh, co prožíváte, váš život, je vlastně něco jako by film, který už je dávno natočený, všechny polička tam jsou, tak automaticky ztratíte důvod, proč lpět na tom výsledku, jak co mě přinese budoucnost, nebo co se stane. To se týká té otázky toho zoufalství nebo strachu, té otázky číslo 6, jo. Protože když si uvědomíte, že to byla tajka, jak pracovat se strachem, který mě svírá, víš? Takže vy, když si uvědomíte, že to, co prožíváte, je, když dokážete na to přistoupit, což je podle mě jediná možná přijatelná racionální logická varianta, jo? Že ten příběh, co vy prožíváte, život, je něco jako film, který už stejně je dávno natočený, všechny ty políčka, i to, jak to dopadne, tak jak to, co se stalo všechno a tak dál, tak pak si můžete užívat ten život jenom tím, že ho pozorujete tak, jak je. To, že, jak Jarda Dušek vždycky říká v té páté dohodě, dělejte všechno tak nejlíp, jak dokážete, ale nezáleží vůbec na tom, jak to dopadne. To není moje starost, to není moje zodpovědnost. Jo. Jak to dopadne? To je starost někoho jiného. A tím vlastně se logicky, racionálně zbavujete lpění na jakékoliv situaci, nebo vy se pozoruju, jenom svůj život pozoruju, jak se vyvíjí, co nádherné mi zase přinese. Já bych jenom chtěla říct ještě k té laskavosti, jak jsme se bavili o té laskavosti, pár otázek dozadu. Napište nám do komentáře, jakou laskavost z vašeho pohledu jste udělali vy naposledy pro někoho. Jestli jste dokázali třeba nějakou větou zvrátit nějakou situaci. Zkrátka napište mi vaší, nebo napište nám vaší poslední prožitou laskavost ve vašem běžném životě. A k tomu se váže i moje výzva, abyste zkusili společně s námi během zítřka vytvořit vědomě 10 laskavostí. To znamená zkusit alespoň 10 lidem poskytnout nějakou laskavost, ať už verbální, anebo nějakým jiným způsobem. A pokud se vám to povede, tak pak se vraťte k tomuto příspěvku a napište do komentáře, že se vám to povedlo. A já z těch lidí potom vyberu jednoho zhruba za týden, který dostane překvapení. Takže to je jenom taková vsuvka. A půjdeme na další otázku. Honza tady pustil konec, vaří čaj, tak doufám, že nás
uslyšíte, co je z vašeho pohledu brzdou u lidí, kteří stojí na místě a nejde jim se posunout. Jako první mě napadá, že vědomě nedávají pozornost prospěšným věcem. Mluvili jsme o tom na začátku, je to o té disciplinovanosti. Docela mi trvalo se tomu naučit, jo, tomu návyku, abyste to nemuseli pořád hlídat, ale aby to naskakovalo přirozeně. Ale z mého pohledu, ať vám jakýkoliv člověk se kdekoliv zasekne v místě, kdy má pocit, že se nemůže posunout dál nebo že se z té situace nemůže vymanit, tak je to o tomto, že jeho pozornost je zaměřena na problém nebo na pseudoproblém nebo na negativní pocit nebo na nepříjemnou emoci, zkrátka na něco, co tu jeho vibraci drží v této rovině a nepustí ho to dál. Ve chvíli, kdy pak tu pozornost třeba i náhodně přenese někam jinam, tak se změní ta vibrace a začíná se dít úplně něco jiného. Honzo, slyšel jsi otázku? Slyšel, no. Tak taky můžeš odpovědět, prosím. Co je z vašeho pohledu brzdou u lidí, kteří stojí na místě a nejde jim se posunout? Já si myslím, že stát na místě a nemoci se posunout, jo, je taky úžasný rozvoj. Už, jo. Víte, je to úžasná fáze, protože v okamžiku, kdy si uvědomujete, jo, že stojíte na místě a nemůžete se pohnout, tak už to samo je vlastně ten pokrok, to uvědomění. Jo. A domnívám se prostě, že víte, že neexistuje žádná univerzální rada, jo, jakým způsobem navýšit vibrace jakoby svého vědomí. Já bych doporučil moc tu knihu Davida Hawkinse, Průvodce úrovněma vědomí. Vzestup úrovněma vědomí, jo, kde vlastně krásně popisuje to, jak člověk na jistých úrovních prostě co prožívá to, a že jako on to klasifikuje nějakým číselným koeficientem. Jo, a vlastně ukazuje to, že každý z nás se nějakým způsobem neustále jakoby pohybuje po těch úrovních vědomí, dostává se na vyšší a vyšší jakoby vibrace, a to, že si uvědomujete, že jste jakoby nějak jakoby zaseklí nebo to, taky je prostě dobrá příležitost k tomu, jako pokoušet se analyzovat tu situaci, v které jsem, abych pochopil, co mě například jako v té situaci drží, proč se nemohu dál posunout. No, ale je to velká gratulace, protože v okamžiku, když si to uvědomujete, tak už jste na dobré cestě. Bude i podzimní vědomí kemp. Teď máme jarní turnus v březnu, na konci března tohoto roku už je to. Mm. A podzimní možná bude, veď? Jsme říkali v listopadu. Ještě vypsaný není, takže pokud tady jste ti, kteří se ptáte, nebo pokud byste chtěli na podzimní kemp, klidně napište do komentáře e-mail a napište k němu zájem o kemp a my vám pak jako prvním dáme vědět, až bude vypsán. Zatím je teď ten jarní. Co nám popřejete na startu nového roku? To už jsme předsevzetí, že... Ne, já, máš něco popřát lidem. Já vám přeju. Přál bych si osobní přání. Osobní přání? Mm-hmm. No tak to je už nějaký tazatel. Nemám tu jméno, to už si nepamatuju, je to psaný ze zpráv, ale pán by chtěl, abys mu něco hezkého popřál. Já si myslím, že co bych moc rád přál všem, jo, ať se daří na cestě sebepoznávání, protože to je v podstatě to jediné, kvůli čemu tady jsme. A já bych přála, aby k tomu ruku v ruce byla přijata vytrvalost na této cestě, trpělivost, než se dostaví výsledky, a víra v to, že se to podaří. Tak. Má smysl se snažit o někoho, kdo mě opustil? To už tady bylo. Ta otázka mě zaujala. No. Já si myslím, že... Nebo takhle, když jsem to pročítal, jo,
Víte co, zase, když dokážete jako přistoupit na perspektivu, jo, že každý, koho v životě potkáte, tak je anděl, který vám přišel umožnit prožít nějakou cestu, nějakou lekci na cestě sebepoznání. Jo. To znamená, že jako, já bych to třeba přeformul, asi se... Je to tazatelka zřejmě? Nebo? Byla to tazatelka. Byla to tazatelka. A že... jí zajímá, jestli se má snažit o toho, no, kdo o právě, hele, tazatelka si vybrala úžasnou zkušenost, úžasnou cestu, že chtěla si prožít, jaké to je, když mě někdo opustí. Jako bych to přeformuloval možná, jo. Tak se to událo. Jako událo a... Co dál bychom potřebovali od toho anděla, který nám umožnil tuto zkušenost prožít? Je moje otázka, jo? Já si myslím, že já bych řekl, že zase záleží na tom, jestli ta zatelka se z té lekce jako poučila, anebo jestli ji chce prožívat znova a znova, jo? Jestliže ji chce prožívat znova a znova, tak ať se rozhodně snaží toho partnera, co ji opustil, znova získat zpátky. Já mám pocit, že když bychom šli trošku jako k tomu laickému vysvětlení, že jde i o určité vlastně zvědomění si sebehodnoty. Jo? Když bychom začali úplně na začátku, že takto pokládáme otázku a takto se této situaci chceme účastnit opakovaně, pokud ta naše sebehodnota není ukotvená. A ta samozřejmě úzce souvisí s tím prospěšným uvažováním. Ale ve chvíli, kdy si sebehodnotu ukotvíme a kdy nebudeme potřebovat vlastně primárně čerpat lásku zvenku, ale dokážeme mít pojem o tom, že primárně si ji máme dát sami sobě, tak tato otázka se rozpustí, jo? Protože pak tam není o co stát. A ve chvíli, kdy se rozpustí a není tam v uvozovkách pro nás o co stát, se opět naše energie nebo frekvence zvyšuje do té míry, že se může stát, že ten partner sám přijde a bude chtít zpátky a pak znova, aniž byste to plánovali, stojíte na té křižovatce, kde vy určujete, jestli znova půjdete do toho kolotoče a nebo to zvládnete. A jsou k tomu navázány opravdu hezké konkrétní případy, které mám jako s lidmi, s klienty. A je to vždycky ta stejná písnička, řečeno úplně polopaticky, jo. Opustí partner nebo partnerka, to je jedno. Ten opuštěný se většinou snaží nějakým způsobem atakuje, komunikuje, když nepochopí tu lekci. Buď toho druhého udolá nebo ho otráví, takže pak zvládne ještě jednu lekci nebo druhé kolo. A ve chvíli, kdy ten člověk jakoby tu svou sebehodnotu chce uchopit, přestane to dělat, zaměří se do svého nitra, tak se dostane do fáze, kdy většinou ten člověk ho pak atakuje, že teda on si to rozmyslel a chtěl by zpátky. A tomu já říkám poslední zkouška, že buď teda pochopíte, že ten člověk tady pro vás není a jdete dál, anebo znova můžete nastoupit na to ruské kolo. Jo? Někdo tam nastupuje opakovaně, ale málo kdy jakoby se stane to, že to má úspěch, protože ten v mém případě, nebo z mého pohledu, nastane, když na to kole jsou jako oba. Když oba na sobě pracují, když jsou od sebe, a pak se může stát vlastně v jiné, ne realitě, jak bys to řekl, v jiné rovině, když oba na sobě zapracovali, že se potkají a funguje to. Já znám i takové páry, jo. Ale to je málo kdy, protože málo kdy se obě ty bytosti vyvíjejí ve stejnou dobu stejně. Jo? Takže... Já bych tady k té otázce, jako já tam vidím dva aspekty. Jeden aspekt je, a my to v podstatě tady probíráme spoustu věcí jako z jiného úhlu, ale jako stejné věci, jo? Že závislost na tom výsledku, jo. Mám se snažit toho partnera, neboli mám já prosazovat svoji vůli proti vůli toho člověka nebo celého vesmíru, rozumíte? Mám já pokusit se ohnout nějakým způsobem běh ten dějin, prud. Jo, ten prud, cokoliv,
aby to dopadlo tak, jak já jsem původně jako chtěla nebo chtěl, jo. Tak já si myslím, že to už je velký rozpor v tom, nebo takhle, jako já to se vším respektem prostě chápu, že to je běžný jako způsob uvažování v každém okamžiku, ale nabízíme alternativu vlastně i přistupovat k tomu, že prostě, jestliže si uvědomím, že jakákoliv situace, jakýkoliv člověk, kterého potkám, je vlastně anděl, který ho mi ten vesmír posílá, abych se mohla nebo mohl jako poučit z těch lekcí, které prožívám, aby mě to posunulo dál, ale že nejsem ten, kdo nutně musí jako rozhodovat a být závislý a lpět na tom výsledku, jak to dopadne. Chci mít za partnera jenom pana XY, žádného jiného ne, jo, rozumíte? Takže to si myslím, že je velká, jak bych řekl, jako, že si to koledu jakoby o náraz dost, jakože pak se ty situace, jak ty jsi taky říkala, ruský kolo, nebo to tak, víte, se opakují neustále dokola, jako typická je prostě ta situace, kdy jsem někde to taky čet, dokonce, že existují jako výzkumy na to, že partneři, kteří se rozvádějí, tak si většinou pak nacházejí tu samou verzi toho druhého partnera, ale možná ještě horší jakoby vlastnosti, které ještě víc mají, a takže se pak vlastně rozvádí a pořád dokola berou si zase podobné, ale v jiném těle, jakoby, jo, a prožívají tu situaci pořád a pořád dokola, samozřejmě spousta výjimek a tak dále. A druhý aspekt toho, víte, a tím se nechci jako nikoho jakoby nějak dotknout, ale je fakt, jo, že na jisté úrovni vědomí není třeba si ani klást otázku. Já nevím, jestli tomu bude pozitivně porozuměno, ale víte, v nějakém okamžiku, když se prožívá život z pozice pozorovatele něčeho, co je krásný samo o sobě a jak to bude, je ta nejkrásnější výzva pro mě, kterou nemohu nějakým jako konkrétním způsobem ovlivnit, jo? Tak pak je tak trochu i jako není tak úplně nutný se ptát, jako jak mám dělat co a co mám dělat. Jo? Já nevím, jestli to se možná je to možná příliš. Už se dál. No, ale jako, víte, já jsem se setkal vždycky s mnoha lidmi, oni říkají, ptají se prostě, a jak je to prostě s tím vesmírem a existují ty černé díry a to. A já jsem si tady na těch situacích vždycky uvědomil to, že jako z toho vyvěrá trošku nepochopení toho, co vlastně já tvořím tím svým životem. Já chci říct to, že vždycky to bude tak, jak čemu já věřím. Jestliže bytostně věřím tomu, že existují mimozemšťané nebo cokoliv, tak to tak prostě je vždycky. Jestliže věřím tomu, že nebudu úspěšná v partnerském vztahu a podobně, no tak to tak jako bude. Víte, jde o to uvědomit si to, že tím svým vlastním myšlením a to, čemu věřím, skutečně tvořím to, co pak prožívám. Jo? Takže z tohohle pohledu jsem chtěl říct právě, že z toho, z té otázky jako samotný také vyplývá to, že se ještě ne úplně rozumíte božské roli tvůrce, kterou každý z nás má. A to bych vám všem moc přál, to je ta otázka číslo 17, co bychom vám přáli, nebo která, že 18, no, že pochopení, že každý z nás, jo, je božský tvořitel, kompletní tvůrce všeho, co prožíváte. I když se to tak na první pohled nezdá, protože ta, jako, ta kosmická hra je tak dokonale jakoby stvořená, že to všechno vypadá jako, že se to děje nezávisle na vás, že to je objektivní, že ta hmota je hmotná, jo, rozumíte, hmotný prst neprojde hmotný, je to dobře,
napsaný program, jo, ale přesto je to pořád program Kosmická hra, kde vy jste ten tvůrce. A to bych vám všem moc přál, aby každý z vás dokázal toho tvůrce v sobě odkrývat. A on tam je v každém z vás, každý z jinak byste tady nebyli samozřejmě. Jo. Takže hledat toho Boha v sobě je to nejkrásnější, co bych vám přál. Já myslím, že tohle byly krásná závěrečná slova, mi tak přijde. Hodí se na závěr dnešního vysílání. Pro ty z vás, kteří se ptáte, jak to bude dál s vysíláním, tak určitě budeme vysílat zase pro vás za týden z jiného místa. Připravíme si pro vás s Honzou jedno větší téma. Já bych byla pro, abyste nám napsali do komentářů, jestli chcete příště otázky a odpovědi, anebo jestli chcete téma, a pokud nějaké máte, klidně ho tam připište taky. A my vám dáme během pár dnů vědět, jak to teda bude, abyste znali termín, abyste znali čas, abyste teda věděli, o čem budeme mluvit. A budeme se těšit na to, že zase tady s náma společně budete. Protože byť je to online, byť to není teď na besedě nebo na přednášce, tak je to zkrátka v té kolektivní energii, která nám všem pomáhá, ať už si to uvědomujeme nebo ne. A jinak jsem vás chtěla pozvat, ještě jsou nějaká místa v Lucerně, kde bude Honza spolu se mnou jako kmotr mojí knížky a kde povedeme spolu besedu. Já teď nevím datum, Honzo, je to duben, víš datum? Nespomínám. Ale dávám sem odkaz k záznamu tohoto vysílání a Praha, Lucerna. Myslím si, že 11. dubna, nedávám za to ruku do ohně, ale dávám sem odkaz. Tak pokud budete chtít být spolu s námi, tak určitě přijďte. A my se na vás budeme těšit. Já se na vás taky budu moc těšit a závěrem bych ještě řekl, že každý z vás, každý má právo být šťastný. A jestliže není šťastný, tak je to jenom proto, že sám sebe od toho štěstí odděluje. Takže pojďme společně zkusit rozpustit ten program, který nám velí se soustředit na problémy a na potíže a nahrát do našeho harddisku program, který v každé jedné situaci, kterou prožijete, najde to dobré, protože to je ta cesta. A my se na vás budeme těšit. Mějte se krásně. Ať se vám daří.